zápasu o třetí místo. Máme tady Naturala, toho samotného, toho MVP, řekl bych, zápasu. Trochu ještě roztřeseného, jak na tebe koukám, jsi tady ještě trochu v tom zápase celou dobu. Musím začít od začátku. První mapa 16-3 pro vás byla dost těžká. Jak to probíhalo z vašeho pohledu? Neviem, my sme škrtali, aby sme hrali určite aspoň jednu z našich map, keďže Inferno sme vôbec nehrali, tak sme sa iba pokúsili, že či by sme ich mohli potrapiť, ale keďže Suba mala dobrú stranu a my sme urobili individuálne chyby, tak to bolo fakt v podaní by Suby a my sme vôbec neukázali, čo vieme hrať. Tak to jste určitě neukázali, ale jak vlastně probíhal? Určitě jste po zápasu šli ven, trochu jste se pobavili a mám takový pocit, že jsem slyšel nějaký ten hype od vás ještě. Jak probíhala vlastně tady tato diskuze mezi tou první a druhou mapou? Tak vedeli sme, že Cash je vlastne naša mapa, keďže na online sme ju hrali fakt asi stále aj v tej kvalifikácii a máme ju celkom dobre nahranú, ale včera sme ju fakt failili a povedali sme si, že dneska to môže výsť, keď včera nevyšla. Podarila sa nám úžasná strana, keďže si myslím, že Cash je aj o CT strane a dali sme tam tuším 12 bodov a CT strana už bola v pohodičke, ukrytie a bolo to v pohode. Tam bylo to první kolo, pak už jste měli celkem jistotku. A samozřejmě třetí mapa zdaleka ta nejvíc vyrovnaná a tam to bylo vůbec celkově hodně tam a zpátky, měla tam Suba přece jenom pár těch kol. Jak vůbec probíhala komunikace v průběhu toho zápasu, jak jste se cítili, když už to bylo nějakých 12-10, 12-11 ve chvíli, kdy Suba už vypadal, že by tam mohl být nějaký ten comeback? No určite my sme dali pauzu, ja som dal pauzu a povedal som chalanom, že čo pôjdeme, ďalšie 2 kola. Keďže nám vyšlo asi 3-krát nám vyšlo smokované A, tak som povedal, že nafejkujeme Bčko, ako vždy a sme to otočili, kde bol vždy benky pod barákom. Tam sa nám podarili dať 3 rýchle killy a kolo bolo úplne v pohode, keďže sme mali plantnutú bombu a Suba musela saveovať, keďže nemali vôbec peniaze na ďalšie kola a neviem, mysleli sme si, že dajú comeback, keďže sa fakt heci, keď nám dali kolo a my sme museli ísť do EK, ale podarilo sa nám to dotiahnuť do úspešného konca. To byl vlastně ten force bike, kdy jste naběhli víceméně jste dostali ode všech, bylo to snad 1v4, 1v5, nakonec myslím, že Jekyll zůstal v baráku. Co se stalo v tomhle kole, proč si myslíte, že byli schopni Subáci tohle kolo vyhrát? Fakt netuším, neviem teraz presne ani ktoré kolo myslíš. Myslím, na Bčku jste nabíhali, tam vás postříleli asi 3 lidi zároveň? Neviem, nám vychádzalo by, ale neviem, potom tam Rado tam tuším bol a ten nám tam vždy dal zo scoutom nejaké hity a sme ani nevyskakovali. Stále sme ostali v baráku a to bola čistá smrť. Možno keby vyskočíme ten barák, tak kolo dotiahneme do úspešného konca. Tak ke konci to bylo ještě těsnější, tam bylo 1v2, nakonec to 2v2 vůbec celkově bylo zajímavé v tom, že vlastně to musel být Smeteš asi, který řekl, že půjde okolo. Jak probíhala ta komunikace vlastně v tom 2v2? Jekyll, no Smeteš vlastne povedal, že Jekyll nech ostane na Ačku, ale že pôjde na B a stále sme hlasili, že sú 2 na Ačku, že nech Smeteš ide na B, ale rozhodol sa ísť cez spojku a vyšlo to. Lebo zahlasili sme mu, že Henk je v okne, keďže zabil Jekylla z boku a klasicky sme zase povedali, že Benk je pod barakom, kde stál a Smeteš ho zabil, takže úspešný win si myslím z našej strany. Tak a snad jedna z posledních otázek. Oko a Railred, samozřejmě jedni z těch vašich nových hráčů, pořád držíte takovou tu stabilní trojku, i když s určitýma pauzama mezi tím. Jak se vám hraje s novýma hráčima? Viděl jsem, že Oko měl docela dobré zápasy. Hrá sa nám fakt veľmi dobre, keďže sme fakt akože kamoši za tú už dlhšiu dobu, čo hráme spolu, ale určite je to ťažké bez Zuha, ktorý hral s nami 2 roky, ale nemá čas. Ale myslím si, že je to v pohode a prebral som po Zuhovi in-game lídra a na to Miraži to vyšlo, aj na Cashi. Tak a co třeba takový publikum? Viděl jsem, že určitě jste museli něco cítit, slyšet, protože to bylo docela oboustranné. Viděl jsem, že někteří fandili pro SU, někteří pro Gunners. Tak určite by som chcel poďakovať divákom, ktorí sa divali a fandili až do konca. Môžem povedať, že som zažil zatiaľ najlepšiu atmosféru na všetkých turnajoch, čo som bol, kde nebola ani na mečera a fakt ďakujem Hitpointu, ktorý urobil túto úžasnú akciu a dúfam, že sa uvidíme aj o rok. Takže fanoušci se super, rozhodně fanděte dál, protože nás ještě čeká samozřejmě finále Majestic Lions a Neophyte, které nás čeká po League of Legends zápase o 3. místo, takže určitě zůstaňte s námi a těšte se na to finále.